další. Takže bereme druhý boxík. To na blbém místě. Na blbém místě jsem to prorezal. Ja, toto si človek vychutná najlepší doma, tady v tomto humbuku. Ja to normálne otevrem doma, ho to nemôžem. Tady je kopec ľudí, ktorí si to chcú vzít. No dobre. No. Takže tu je Unforgiven. Petr Bžíza, Roman Čechmánek, to bude los. Poldy Kladno. Miroslav Termer. Poldy Kladno. 50-ková. Karlo Vivari Salfa. To už je normální. Ostrava. Zdeněk Nachmilner. Standard. Košice, Holeček. No, base. A Tesla Pardubice, Hašek. Hašek Pardubice. Hašek nikdy neurazí, že? To zase bude balení, čo väčšie. To bych si nakúpil top loadry. A máme tu asi další jednu jedničku, hoši. Jihlava, Jozef Hovorka, chlapi, další jedna jednička, žlutý printing plate, Hovorka, Plzeň, ne, počkaj, Ježišmária působil v Jihlavě a v Plzni, a kam ho teď dáme, má Dukla Jihlava napsané, Dukla Jihlava, Dukla Jihlava, kdo má Jihlavu, veterán, no a tu je tatiček Masaryk, Marek Švárc, Marek Švárc, Liberec. Toho máš? Petře. Asi ne. Asi ne? No a máme tu podpisovečku. Jaroslav Kameš. Podpisovečku, limit 39. Co to je za tým? Ja to nepoznám, tí dresy. Ja som analfabet z extra ligy. Chlapi, Kameš Dechita, vy víte. Kameš. Dechita Kameš. Co tam je za dres? To je zaujímavé. Dukla Jihlava, Miroslav Krása. To je zase tá kanvaska do 10. Do 10 Jihlava. Sparta Praha, Filip Novotný. Piráti Chomutov, Hanuliak. Ocelári Třinec, Vojtek. A Olomouc, Blažek. Já si myslel, že to bude více lidí se na to dívat, jak to tady párám. To bych to nemusel ani tady otvírat, to jsem mohl dělat doma. Další podpisovka. Trvaj. Vidím, že sponzoruje Globus. Do 39. Co to je za dres zase? Brno. Jo, jo, Kometa, on to má schované. Tu máme asi další desítkovú, Poldy Kladno. Temer, Canvas. Keď to tak môžu nazvať, je to desítková, no. Kladno desítková. Jedeš, Petře. Plzeň, Šot. Litvínov, Bruk. LTC Praha, Bohumil Modrý, Sparta. A pro zmenu Sparta, Holeček. Na podpis dneska. To je dobré, no. Že? Můžu nechat podepsat rovno. Keď tam budú dve, tak ho obereme. Nech
Sú tam dve holečkové, mám a pocit, že jo? No. Další balíček. Termer. Flashback. 50-ková karta základno. Ja som říkal, že z toho kladno tam je dosť staré. Mrázek, Česká republika. Mrázek. 50-ková. Česká republika, los. Ale ještě na první APS. Mountfield, Jakub Kováš. Dubu sme vytáhli jedničkového. Havířov, Čech. Jako predtým plať? Ne. Hokejka s ménem. No. Bratislava. Sparta Praha, Jaromír Jágr. Jaroslav Jágr. Sorry. Zabhol. Tak už máš diváky. Takže... Víš, co ono nahodno, ještě v těch příspěvcích to často vyzní. Kladno, Cháber a Cikánek. 50-ková karta Slávy a Tot. 50-ková. Litvínov Orct. Taky to bude. Doma. Litvínov. Tu máme Vítkovice, Štěpánek. Liberec, Melicherčík. Ups. A PSG, Zlín, Libor Kašík. Musím si pohnúť. Tu máme nejaký autentický moment. Si žiadny Buffalo Sabres, ty jo. Authentic Moments. 80-ková Vioral Gottwaldov, takže z Línu. Kde? Fakt, jo. Havířov Čech. 50-ková karta. Za Havířov. Kometa Brno Trvaj, to není moja karta, takže... Liberec Hnilička. Liberec. Žitíži Kladno, Chábera. Olomouc Cagaš. Olomouc, ktorý má peknú zbírku. Olomouc má... A chlapi, pekná karta, parádní karta, Bohumil Modrý. Magic Moments. 50-ková. Kam patrí ten Bohumil Modrý? Tam sme ho už niekde dávali. Chlapi, kam sme dávali toho Bohumila Modrého? Kto si pamatuje? Ja si tiež myslím, ale nejsem si ísť, podívaj sa na Brno. Není to nějaký ČSR? Ne. Tak modrý je ČSR. Jo, já si myslím, že ano, je to ČSR, tak to je los. Jste si jistý, chlapi? Ano. Škoda Plzeň. 50-ková karta. Shot. Plzeň. Československo. Marcel Sakáč. Los. Slávia Hronek. Sparta Bříza. Kíska, kíska se naklání. Kantor, Mountfield. V tomto balíčku začínáme second facem. Ondřej Kacetl. Hradec. Gottwaldov Králík. 50-kový. Zlín. Košice Dragan. Znojemští Orlí Vokoun. Kometa Brno Čiliak. A Plzeň Mensator.
Fakt. Z retailu. No chlapi, tady máme krásnu kartu. Roman Čechmánek. Jedna jediná karta v balíčku. Ja už vím, že je devítková. Roman Čechmánek. Toto je reprezentační. To bude do losu. Dva z devíti. To je reprezentačný dres, no. To je Philadelphia dres, to poznáš, ne? Áno, to je Czech team, no. U vás máš to je... Losovačka. Nevadilo by mi víc takých balíčků, jakože iba jedna karta. Tu máme Authentic Moments. To bude asi 80-ková. Vladimír Nadrchal, Brno. 68. Sparta Praha, zase ten Jarou Žiagr, co tu chlasce. 50-kový. Sparta. Toho už máme všetkých možných variant, takže? Králík, Zlín. Zlín, Murín. Slovák. Liberec, Švárc. Nějaký pořádný jméno. Že jo. Pardubice, Hudáček. Ty, to je fakt komalé. To bude 16 minutové videa. To bude uploadovačka. Tak, tu máme někoho zezadu. Filip Novotný. Sparta. 50-ková. Olomouc, Pavel Cagaš. 50-ková. Olomouc se bude losovat. Československo, Kulíček. Též losovačka. Další Československo. Jan Richter. Age of Classic Masks, Plzeň. Zdeněk Vojta. Plzeň. Nazdar. A České Budějovice, Slavoj, Jan Vodička. No chlapi, máme tu zase něco pěkné. Blocker Safe, Trvaj, Kometa Brno. To je pěkná karta. A limit 77. Tak hodně, tak moc. Kometa Brno. A nevím, že tam spolu takové bílý kousky, veď. Že? No má to ještě špinavé, to je. Špinavé, to díry, to je. Člověk si zaplatí a dostane díry a špínu. Tatiček Masaryk, Kantor. Ty mi posílal? Jo, to jsi skupal. Co tě to stálo? Obě litr dohromady. To je v pohodě. Kde jsem tam viděl, to je nádherné. 80-ková. Hradec Králové, tu máš. Československo 50-kové na los. Zlín Hudáček. Slavia Altrichter. Československo Marcel Sakáč, losovačka. A Gottwaldov, respektíve Zlín Valašek. A posledný balíček z tohto boxu. To je masaker. Jak to ponesem dom? No niekedy iba Masaryk. To bude Kladno 80-kový. Kábera. LTC Praha. Bohumil Modrý. Sparta 50-kový. No jasne no. Jo. To je co? Československo. Zlatomír Červený. Československo, zase los. Zlatomír. Litvínov, Kapoun. Vypadáš litr, no. Já jsem v tom měl v tom spešku. Vsetín, Čechmánek. České Budějovice, Svoboda. Konec.